Asi všichni prd vidějí. Svítí to. Tak když to neosvětluje. Osvětluje. Sejď dolů, ať vidíme ráno. Ale my vidíme, no já to jenom potřebuji natočit pro rodiče. No, tady to strašně. A všechno tady na nás kapě. Máš dobytou kameru? Mám? Všechno obě dvě baterky, měly by vydržet dlouho. A jo, já mám sebou ještě jednu baterku, já můžu fotit, ale mě to nebaví. Hle, tady teče voda. A kameru pod to dávat nebudu. Já to nepiju. Ne, jsem mokrá. No právě. Tak jo, jsem Selenko. To byl účel. No. Nepoužijte závěry, nebo budou toho muset stěšit zvuk. Jo, tady to strašně klouže. Já jsem strašná, abych nemohla dělat reportáž do televize Nova. Televize Nova by bylo poslední, co bych potřebovala tam něco dávat. Ty vole.